Brněné mají kromě uličky Václava Havla nově i lavičku. Její slavnostní odhalení se uskutečnilo 5. října v den narozenin bývalého prezidenta. Lavičku nechalo město nainstalovat na 4. kapucínské terase. Její umístění navrhl Petr Osazlý, který s Havlem dříve působil v divadle Husa na Provázku. Budu samozřejmě vždycky vzpomínat na to, jak jsem tudy procházel a několikrát se zde zastavil s Václavem Havlem. Pro mě, když si tam budu moct sednout, tak to bude nejenom, že budu sedět na krásném místě. Určitě mě poběží hlavou neuvěřitelná spousta vzpomínek. Lavička má svou typickou podobu. Dvě křesla spojená kulatým stolem, jehož středem prorůstá strom. Záměrem tohoto projektu je vytvořit místo, kde se lidé setkávají a vedou dialog. Město Brno se rozhodlo, že se přidá k dalším městům, kde je lavička Václava Havla, takzvané pietní místo. Tu si nechalo také vyrobit za 300 000 korun. Jedná se o unikátní dílo dle návrhu Bořka Šípka. A my jsme také k tomuto vyhlásili veřejnou sbírku, kde každý mohl přispět. A k tomuto dni máme vybráno zhruba 33 000 korun. Já myslím, že by bylo ještě nějaký strom nebo tak něco, jo? Jo, mně se to moc líbí. Myslím si, že to je hezká vzpomínka na Václava Havla. Brněnská lavička je celkově 30. na světě. Ta úplně první byla instalována v roce 2013 ve Washingtonu. Své místo má Havel ale i v Praze, Dublinu nebo například v Barceloně. Historii české není zase tolik takových osobností, kteří by dosáhli takového světového věhlasu, jako byl on. Míst pojmenovaných po bývalém prezidentovi je stále více. Další lavička přibude například ve Zlíně, a to v listopadu tohoto roku. Prostisk TV, Vilém Branda a Hana Nálevková.